V dnešním videu si ukážeme, jak podpořit naše játra. Játra jsou velmi důležitým orgánem v našem těle, protože je to naše chemická továrna a v podstatě neexistuje skoro žádný proces v těle, který by játra nějakým způsobem neovlivňovala. A jeho plošku najdeme na pravém chodidle, protože játra jsou uložena na pravé straně těla. Takže máme ji mezi hlavním kloubem prstu a hlavním kloubem nártních kůstek, jo, čili někde tady. Takže v tomto prostoru a nacházejí se pod třetím, čtvrtým a pátým prstem, to znamená někde tady. Tak a mačkáme zase, kolikrát chceme a jak dlouho chceme. Pokud budeme mačkat opravdu poctivě, tak někde na spodní straně jater je ploška žlučníku. Ale žlučník tady nebudeme ovlivňovat, ten se mačká někde jinde, to zase v nějakém dalším videu. Tak. Pěkně si tu plošku promačkáme. A pokud z nějakého důvodu nemůžeme mačkat na noze, tak zase je ploška jater zase na pravé ruce a zase pod klouby prstů. A tady jak máme ty hlavní kloub nártních kůstek, takže v tomto prostoru budeme mačkat plošku jater. A protože játra jsou takovým důležitým orgánem, tak je dobré a vhodné mačkat plošku jater při jakémkoliv onemocnění, které by vás potkalo, nebo vaše blízké příbuzné. Vyzkoušejte a pak mi třeba dejte vědět, jak se vám dařilo s reflexní masáží. A mějte zdraví, v pohodě.